Víte, s rodiči je to jako s počasím. Vlastně horší, protože proti dešti roztáhnete deštník, ale zkuste jít na protivné rodiče s deštníkem. Teda, chci říct, v žádném případě to neskoušejte. Moje máma se pořád ještě nenaučila hrát si na mimozemšťany a táta dodnes neumí vyrábět papírové draky. Jmenuji se Eliáš a narodí se mi babička z vajíčka a pak se všechno změní. Tuhle skvělou knížku napsala Iva Procházková, známá autorka dětských knížek, která se s náma, teda s listováním, vydá na velké turné po celé České republice. Tak se na to přijďte podívat. A víte co? Vezměte i svý kamarády a svý rodiče a i jejich rodiče, protože ty se v tom možná poznají. Těším se na vás, Eliáš, a těší se na vás i babička z vajíčka. Hrajeme v těchto městech. Jako papírový drak, co se utrh ze špagátu. Letím si jenom tak, letím si.